Jsme ostali tady, ten kraj. No, to si dál. To není tam druhý. To budou ty místa, protože on se nerozkočil na některých místech. Mm-hmm. To možná tam bude nějaký, co vyzkoušíme, ale to možná bude muset objednat nové. Uvidíme, jak to. Jsou strašně drahý, mm-hmm. Tohle je italský. Jo, jo. A vůbec se to schání. No. Drahý. To jsou ty uhlíky nějaký drahý, ne? To jsou originál, že? Originál, ale jak to dávají? On má 10 let, ano. No, no. Jsou sami čukanci, že jo, asi to mlečno. To tam bude určitě, no. Tady je mínus a tady to je trošku líp, no. A to už vyjde, to už vyjde. Myslím, že vyjde. Tam něco je, no. Ale už to je skoro dobrý. Tadyhle maličko. Tak dáme desetinku. Uvidíme. Patrně, malinko, ale to bych... No, ono už to je skoro na hraně, jako by to jim mědi, bych řekl. Mm. Už je třeba do pobroušené jaša. No, a takhle to bude dobrý a proškramnu ty drážky. No, jo, jo. Malinko to asi zaleštím, víš?